že lovu lesu a myslivosti zdar. Já vás zdravím zase z lesa. A tentokrát to není pořad o vaření, ale jak vidíte, udělal jsem si dneska takový příjemný grilovací den. No a klasicky malej přenosný grilek, podtácek, no trochu uhlí. No a pár klobásků prostě na chuť. Jak vidíte, tak se dělají pěkně, kluci. Pěkně do křupava, au. No a není nad to si udělat taky zase trošku hezký grilovací den. Minule jsem si tady dělal uzený, teďka taková rychlovka, malý grilek, taky to není žádná extra věc. Viděl jsem po to tác, když ty nožičky nejsou vůbec rozpálený, přece jenom. No a kečup, hostice, nějaký chleba, úžasný. Co vám můžu víc jako dodat, takovou jenom krátká vsuvka z lesa. Není to žádné polorajch, babica už vůbec ne, ale myslím, že to bude dobrý. Takže lovu lesu zdar, užívejte víkendu, užívejte poslední grilovací sezónu. Protože už se má ochlazovat a příležitostí tolik nebude. Sice nám pršelo dopoledne, ale naštěstí jsem to celkem vychytal, že odpoledne nepršelo. Takže mějte se, užívejte krásný, příjemný chvilky v lese a ať vám to kouří méně než mě, mějte se.